Já jsem čau, z dnešního videa dneska je tady se mnou Filip Čusky Musky Autobusky. A my si dneska zahrajeme Dog Simulator, ale já už mám 3755, takže by se měli mý 4000 a potřebuji 6000. A já udělám nový server, na tom co budeme jmenovat. D-A-F-K, do A-F-K, všechno velký má, jo? D-A-F-K, všechno velký má. Lidi, neptejte se mě, proč mi to napadlo, protože Vlda se asi jmenuje Filip Kico a já Dominik Albrecht. Takže jo. Tak jak vidíte, pokud jste viděli minulý díl, jsme dostali. Tak jsem si koupil děvčíčka. Jo. A Filda se koupil bobky a čepice. Byla ještě čepicu si koupil. Jo, to byla druhá, to jsme neviděli. Jo, protože to mi nějak, to se totiž nějak vyskytla chyba při tom natáčení. Jo. Ano, Fildou pojď rád, můžem. Jo. Fildo ničí? Jo, jo. Holčí co, jo, se zničil. Jo. To jí taky dozničit. Dovej se! Pojď, buď. Počkej, já to. Tady? Banana. Banana. O, bechrovky. Jo, to bylo bechrovky. Jdeme na stůl. Máme clean it up. Ještě musíme mít verse my food. Mám verse my food, teď už se sem ho dostal. Teď tady jdeme na stůl a tady na ty věci. Kola. Super. Tady je to zničený, ne, ještě není, ještě tady jsou ty pneumatky. Ne. Jsou tady ty pneumatky. Tady to ještě není. Z toho potom dostávám vůz, to je taky dobrý. Yes. Vůz, jakože něčíš květináče. Já už mám. Já mám 3000. No, ten minulý díl byl docela dobrý. Nám povedlo, jsme tam ho pojmenoval jenom samé nové věci. Mě nenapadlo nic jiného. To jsem tam probugoval. To je asi v této díle poprvé, co? Co? Probugování telky. Ne, to je pořád. Ale jako v tady tom díle. To asi jo, že jo. První díl byl jenom takový uvítací, toto Fuldovi moc nešlo, protože to tu hru ještě neznal, že jo. Jo, a ty to už jde. Jo, teď už mi jde. Je ještě pořád. Je dobrá, že jo. Co ty tady šroubuješ, dětku? Lobo. To ještě není zničený. Ne. Tady ty květináče tady vzadu, tak jdeme zničit, protože za to dostaneme vůbec. Jo, neboli já, bo. Home the door. Já nevím, jak se to překládá, nejsem vůbec dobrý Anglik. Tohle mi zase od A. Teď už ne. To je, ale já tě tady nevidím. No tak se, ale za chvíli si to Fildo odpojí. Já už se odpojil. Budu se zase připojit. Jak se jmenuje? D a F K, všechno velký má, ne, přeci. Co? Ne?
Počkej, a máš i docela málo procentů, takže si to už můžu nabít. Já už to mám. Co? OK, co tady? Europe. Ale někdo tady se mnou... Jo. Co? Je to plný. To je zase někdo na tý den. Počkej, já jednou odmákám, ať se můžeš připravit. Zde se na mě koukej. Tak. To tak tu děláme novej, nebo? Co? Děláme tu novej, nebo jo? Tak já ho udělám. Já si odpím. Jak se bude jmenovat? Třeba... Na mé bůdačka. Bude se jmenovat Husky. Jo, Husky. Mám připravenou krejtuji a já joinuji. Já bych se obsudoval. To je velký. Já jsem to chtěl. Já jsem tady na chodě. To mi to kamo nejlepší mi přijde, protože se vždycky kamo můžeš rovnou rozhodnout kam jít. Jsi na stole. Prosím stůl nechně. Jo, co? Ještě tady něco je. Já bych potřeboval Where's My Food. Už mám dobrý Where's My Food. Ještě asi nemám... Jo, teď už mám to. Super. Sorry for that. Co? Sorry for that. Co dostal jako podíky za to. Mám celou sebe a nechceš na koučeru? Ne. Jinak tady ten díl vypadá, že je zatím úplně nějaký normální, že jo? No. Co? Jestli se sem teda nikdo nepřipojí. Jestli se sem nikdo nepřipojí, tak to je dobrý. Protože určitě jste viděli minulý díly. Že ono... Jo, client. Jo. Bottoms up, to ani nevím, co je. Za achievement. Andy furt otevírá. Co to je? Nikdo. Žádnej player, ale to je docela škoda, co? Kde je? Player! Kde? Tady! Jdem na něj? Jdem. Potuž. Pojď sem. Umři. Mě. Sorry. Kolby si posuní. No, nebo nejsi. Je to ten poslední, že jo? Jo. Stav se. Ti dám. To je mě. Dobrý. Komu dobrý hit. Tak jak mi to tady počíme? Pojď sem. Sem? To je nějaká honička, ne? Jo no, policejní. Tady to vypadá na 5 let, co tím zamřížeme. Že jo. Bude na dlouho za to vězení, ty. A tady je v pasti. Prčic není. Teďka tady to ještě vůbec není zdemalovaný. Jasně, ten druhý. Player, byl tady. To v kuchyni. Víš, jak se bude jmenovat tady to video? Opět player. Do kuchyně, tam je. Ne, už je tady.
ty jsi poslední. Co? Jsi poslední. Ty! Třeba bylo zabít. Plr. Co si to dovoluješ? Na chudáka Filipka. To dělám já. Tudále hezkýho kilíš, ale prohrával pohodně. Fildo, teď si nič, teď jsem ho tady zabarikádoval. Debil si. Kamo ten jezevčík se tam nevejde? Musím do tý skříny. Hej jo! Kam já ho teďka jinak hituju. To zdrhá se rád. Že jo. Neba, Fildo. Tak jo, nemáš rád playera stejně jak já. Playery, ty největší debily. Jsi první, dobrý. Já jsem... Naštěstí nejsem poslední. Aha, jsem. Ne, nejsem. Dobře. Kam jdem na playera? Jo, zase jsem probugoval televizi. Tak. Ty to shodíme. Uuu, pivečko. Já nechci to odpilovat, nic takového. Uděláme bordel. Tady jsme ještě nic moc neudělali. Ani počítač ještě. Dobrý, Wi-Fi ještě dobrý. Co? Wi-Fi ještě dobrý, jo? To je dobře. Mám jde dál. Mám jde slovovat. Jdeme na něj. Jsem u něj. Mě. Co? Co taky? Co takový na mě? Jo. Co takový na mě? Co takový na mě? To je babo. Co takový na mě? Ještě ty si. Co takový na mě? Udej pohajar. My můžeme dát bombo kombo. Tady okay. Jsou tu dva. Jupi. Jo. Protože jsme ho mátili. No taky bych, taky by se skvůli tady tomu urazil, já asi jo. Já ne. Ty si je totiž taky mátili, že jo. Já malinko, nevím. Vůbec. Musíš z něčeho počítat? Ne. Ještě. Já už jo. Neplajer zase je tu. Víš na koho jde? A to je kamo, ale úplně ten stejný. Jo. Jsi mu jenom spadla Wi-Fi na veď. Jak ví, jak se tady to jmenuje, ne? Hele, ty ježí srabotka. Co? Zdrhá. Tady ještě to není, oh je. Kamo ty jdu na playerka. Já tady. To kamo, takže lidi se vám tady to video líbil, zapomněte dát like a znovu vás potěšit u dalšího. Yeah. Jo a počkáme až to skončí a potom to ukončíme. 2, 1.